Poslední válka v nás. Dobrý den, přátelé. Dnes bych chtěl napsat o dnešní přelomové době v dějinách lidstva, která se odehrává jednou za 26 tisíc let. Většina lidí, kteří momentálně žijí v těle na této planetě, prožívá nejdůležitější inkarnaci za mnoho tisíc let. Velkou řádku životů jsme se učili, sbírali zkušenosti a připravovali se na to, abychom tento život jako klíčovou zkušební inkarnaci zvládli. Přecházíme z temných období platonského roku do prvního světlého měsíce vodnáře. Temné síly ovládající naši planetu posledních 13 tisíc let se snaží za každou cenu udržet u moci, ale stále se zvyšující vibrace planety jim to již neumožňují, protože se probouzí stále více lidí a dorůstají první generace indigových dětí. Jejich energie mění celkové nastavení lidské společnosti směrem k lásce, soucitu a spolupráci. Po dlouhá tisíciletí tu vládla krvavá náboženství, která neustále udržovala lidstvo ve stavu násilí, bojů, válek a nenávisti. Tato náboženství spojená s obřady obětování v posledních letech ztrácí stále více svůj vliv, proto se snaží neustále vyvolávat nové a nové války. USA, jejich hlavní bašta, přepadali jednu zemi za druhou, aby síly, které je ovládají, měly dostatek obětí pro své nasycení. Poslední válka, kterou tyto síly vyvolaly, je konflikt na Ukrajině. Je to válka mezi USA a Velkou Británií na straně jedné a Ruskou federací na straně druhé. Ukrajina a její lidé slouží pouze jako prostor a síla k této hře temných sil. Opakuje se naprosto stejná situace jako ve Vietnamu, Koreji, Afghánistánu, Iráku, Libii, Sýrii. Tentokrát je ovšem průběh tohoto konfliktu pod vlivem nových energií, které zásadně mění poměr sil. Další válka, kterou si tyto síly naplánovaly, se měla již nyní odehrávat v oblasti Středního východu mezi Íránem, Saúdskou Arábií a dalšími zeměmi. Do této války mělo být postupně zataženo co nejvíce zemí, aby se konflikt rozšířil i do dalších oblastí světa. Ještě před půl rokem se jevila tato válka jako naprosto reálná a nevyhnutelná, protože temné síly stále vyhrocovaly spory a nesvár mezi konkurenčními šíty a sunity. USA vyvolávaly umělé spory a hrotily napětí, byly přesvědčeny, že se jim jejich záměr vyvolat válku podaří. K obratu vedlo působení světlých sil a politika Číny, která přivedla obě znesvářené strany k jednání a nabídla jim místo konfrontace spolupráci v rámci zemí BRICS. Došlo k podepsání dohod a smluv, které temnou budoucnost tohoto regionu odvrátily a nasměrovaly odvěké rivaly ke spolupráci a přátelství. Na území Ukrajiny se odehrávají boje, které postupně ukazují skutečnou sílu a záměry bojujících stran Ruské federace a Západu v čele s USA. Američané postupně ztrácí podporu jednoho evropského státu za druhým a nemohou jim pomoci ani vnucené diktáty středoevropským zemím, které podepsala hrstka zaprodaných politiků proti vůli vlastních národů. Tito politici a síly, které je dostali k moci, zatím ještě těží z nevědomosti zmanipulované většiny obyvatel těchto zemí. Z radikálně se zhoršující životní úrovní se bude stále více lidí v těchto zemích probouzet a dopad mediálních manipulací a podprahových zpráv ztratí svou sílu v zrcadle skutečných životních podmínek obyvatel.
rozpor mezi reálným životem obyvatel a informacemi v kontrolovaných médiích nabude takových rozměrů, že lidé budou nuceni si uvědomit skutečný stav věcí a připustit jinou, jimi dosud odmítanou pravdu. Chtěl bych se ještě vrátit k mediálním manipulacím a strašení, které velmi negativně ovlivňují současnou společnost a jsou asi největší zbraní zla, kterou má momentálně k dispozici a kterou používá k ovlivňování velkých skupin prostých lidí. Každý by si měl uvědomit, že když sleduje v televizi nebo na internetu filmy o vraždách, zločinech a zabíjení, stávají se tyto informace jeho realitou. Tento člověk si postupně vytváří morfické pole, kde se takové události stávají realitou. Prostor, ve kterém žije, umožňuje, aby se díky jeho myšlenkám takové události stávaly. Uvedu to na příkladu, aby to bylo snáze pochopitelné. V amerických televizních kanálech jde jeden seriál za druhým o vraždách a jejich vyšetřování a lidé v této zemi skutečně žijí ve světě, kde je jedním z nejčastějších RTG vyšetření hledání kulek v tělech lidí. Ve městech se lidé bojí chodit pěšky, aby je někdo nepřepadl. Do některých čtvrtí velkých měst se bojí jezdit i policisté. Je to svět, který si Američané sami svým vědomím vytvořili. Na druhé straně je televize plná naprosto stupidních a ohlupujících seriálů. Proto je zcela logické, že ve světě jsou Američané považováni za nafoukané hlupáky. Smutné ovšem je, že oba typy pořadů jsou poslední roky čím dál častěji vnucovány i našim divákům. Musím upozornit tvůrce, zadavatele a propagátory pořadů šířících zlo a násilí na jednu velice důležitou věc. Po skončení tohoto fyzického života se vracíme do prostoru, kde jsme mimo tělo a kde určitý čas vyrovnáváme a zhodnocujeme energii právě prožité inkarnace. Kdo žil v lásce, prožívá pocity, které přinášel do svého informačního pole během svého života. Ten je v láskyplném prostředí. Jestliže někdo vytvářel, platil a šířil filmy, které obsahovaly násilí a zabíjení, potom musí počítat s tím, že bude prožívat pocity a strachy diváků, kteří při sledování jeho filmů prožívali. Bude mít možnost zažít pocit strachu oběti, která je pronásledována a zavražděna. Nebude to jen jednou, ale kolikrát tyto věci vytvořil, tolikrát se s nimi bude setkávat. Myslím, že těmto lidem není co závidět a ta sláva a peníze, které od temných elit za svou práci dostávají, je ta nejhorší mzda, která se dá vydělat. Měli bychom si velice hlídat, jak myslíme a co konáme, protože zvláště v této klíčové inkarnaci to rozhoduje o mnoha našich dalších vtěleních. Jestliže v této zkoušce uspějeme, budeme mít možnost rodit se do věku vodnáře. Pokud ve zkoušce neuspějeme, budeme nuceni opakovat lekce temných období, jako je například věk ryb, který právě končí a který byl spojen s nekonečným množstvím válek, zabíjení, násilí a utrpení inkarnovaných bytostí. Například příznivec Bendery nemůže počítat, že se bude rodit ve věku vodnáře, ale projde si inkarnacemi, kdy bude moci prožít to, jak se jeho vzor choval na vlastní kůži. Přiznám se, že to nikomu nepřeji. Temné elity, které ze zákulisí po tisíce let ovládali naši planetu, si již dříve uvědomili, že USA,
jako místo jejich největší podpory a síly, ztrácí své dominantní postavení ve světě. Pokusili se tedy přesunout své skryté působiště do jiného regionu světa. Měli v plánu působit z Číny, případně Iránu, tyto země ovládnout a jejich prostřednictvím dále řídit svět. Největším nebezpečím pro skryté elity bylo vždy Rusko a Slované obecně. Proto také Američané rozvrátili bývalou Jugoslávii a rozbombardovali naprosto bezdůvodně Srbsko. Čína, Irán, Indie, Rusko a další státy si plán a nebezpečí elit uvědomili a zdá se, že se jim podařilo tento záměr úspěšně eliminovat. Nasvědčuje tomu i dění, které přestože je skrýváno, se odehrává ve Vatikánu. Vatikánu se v tomto článku zcela vědomně a záměrně vyhnu, protože mezi námi žije mnoho velmi slušných a charakterních lidí, kteří v současné době ještě nejsou schopni přijmout pravdu o roli Vatikánu a katolické církve v minulých staletích i v současné době. A poznávání pravdy pro ně bude velmi bolestivé. Myslím, že jsem toho pro dnešek napsal dost. S pozdravem, Honza.